Ve stejný čas a ve stejnou chvíli jsme si poslechli Martu Kubišovou modlitbu pro Martu. Tleskají lidé, kteří jsou tady s námi na pražském Albertově, odkud živě vysíláme. Tleská i David Koller, frontman kapely Lucie, muzikant, skladatel, který je se mnou ve studiu. Vítám tě, Davide. Dobrý večer. Umíš si představit situaci, kdy bude David Koller zpívat z balkonu nějakou ikonickou píseň? Ježíš, já doufám, že to nebude potřeba. Já mám pocit, že to... že to proběhlo před těma 30 lety a vlastně od té doby přes všechny zádrhele si myslím, že to spěje ta společnost. Možná to bude ještě chvíli trvat, než se to dostane tam, kde jsou třeba nějaký západní státy, ke kterým vzhlížíme, že to tam mají s tou demokracií třeba trochu lepší, ale myslím si, že to jde dobrým směrem přes všechno. Jak si užíváš dnešek? No, jsem taky trochu dojatý. Jak tam, jak lidi proudějí na Národní a vlastně všude jsou plný parkoviště a tak je vidět, že to je pro lidi důležitý svátek a pro nás, pro všechny asi. V roce 1988, jestli si dobře pamatuju, vyšel první single kapely Lucie. Byla to velká pecka. Byla někdy Lucie nebo nějaká předešlá formace zakázaná? Víš, jaké to je? Tak tenkrát vlastně, když já jsem byl profesionální muzikant za to táče, tak byla tak jako před zákazem skoro každá kapela, protože jakýkoliv bolševik mohl přijít a říct, hele, tohle to nejde, to nebudeš. Protože jsem to zažil vlastně s Jasnou Pákou, s naší první kapelou, kterou jsme zakládali, když mi bylo 20, tak a tu zakázali za rok a půl, že důvod uvedli, že vulgarizujeme milostné vztahy, což jsem tam teda nikdy nenašel, ale i erotika pro ně byla zakázání hodná a ještě jsme měli takový ostřejší texty, to je fakt. Mohl si to někdo vysvětlit politicky a doufám, že vysvětlil. 17.11.1989, kde jsi byl? Já jsem byl na tom náměstí vlastně za Májem, kde je dneska ten obchodák s tou černýho hlavou. A tam jsme stáli s Jitkou Obzinovou. A vy jste byli vlastně na druhé straně? Na druhé straně za těma policajtama, tam byly ty Antony vyspálený a tahali do těch Antonů lidi. Já jsem se bál jít sem na Albertov, protože jsem se bál, že zase dostanu přes hubu. A tak jsem sem nešel vlastně z toho důvodu, že jsem měl strach. Ale vnímali jsme tu situaci a vlastně tam jsme pokřikovali na ty policajty, který byli dost těžce odění a měli dost práce, tak jsme na ně řvali, že jsou nacisti a fašisti a oni občas se rozeběhli za náma, ale jak byli těžký, tak jim to moc nešlo, tak jsme vždycky popoběhli vlastně a zase jsme se vrátili. 90. léta, já jediné, co si vzpomínám a co jsem stihla navnímat, že Lucie byla na obrovském boomu, vydávali jste úplně svoje největší hity a tak dále. Kdy přišla ta potřeba poprvé na hlas říct nebo vyjádřit svůj názor k tomu, co se děje ve společnosti? No v okamžitě po tom 17. si myslím, že to byla taková injekce, že už to dál nejde, ještě tam byly ty čachry s tím studentem, který Martinem byl Šmídem. Údajně zabitý, ale nebyl. To si myslím, že se jim povedlo těm policajtům, který to nějak nastražili. Ale bylo to, myslím si, pro všechny obrovské uvolnění a vlastně rozjeli jsme se do různých měst s letákama a dávali jsme to do fabrik. Kde jste byli? Nějaká vzpomínka na fabriku, na místo? Já si teda nepamatuju ty města, ale Teplice, my jsme jezdili Ústí, Teplice a tam do těch míst a dávali jsme tam, koukali na nás ty milicionáři různě a roznášeli jsme tam letáky, že se něco jako děje. Mně šlo o 90. léta, kdy vlastně Lucie byla v obrovském boomu, měli jste neuvěřitelné množství faninek, tak jsem si říkala, v těch 90. asi nebylo moc potřeba říkat nic k tomu, co se děje, kdy přišel ten impuls pro Davida Kollera vystoupit a říct, ale tohle se mi nelíbí, takhle to dál nejde. Já vím, že ty jsi antikomunista, takže tohle téma vlastně se pořád vrací. Já jsem spíš proti zlu, než antikomunista. Vlastně mě ty lidi vůbec nezajímají. Vadí mi jenom, že jsou v politice. Jinak ať si dělají svoje kroužky, kde chtějí. Ale kdy přišel ten impuls, myslíš
jako bojovat znova proti... Nějak víc nahlas vystoupit, nějak se víc vyhranit. No tak vzhledem k tomu, že ty komunisti zůstali u vesla, jak je vidět až od dneška, tak to je vlastně stabilní nějaký odpor proti tomu, protože tyhle lidi prostě jsou svázaný, ať už vystoupili z KSČ kdykoliv. Jako, myslím si, že tam se najde třeba pár lidí, kteří si to svojí prací jakoby už dávno odpracovali a dá se jim věřit, že s tím nemají nic společného, když tam vlezli, prostě, že by jinak nemohli dělat tu práci. Ale myslím si, že většina z nich vlastně souhlasila se všema těma hrůzama, který ten komunismus přines. Já se ptám jenom na tu konkrétní chvíli, protože spousta lidí začalo vnímat, až když se objevil v roce 2012 ten duet s Bárou Polákovou Sami, tak najednou si lidi říkají, co ten Koller jako nám chce říct vlastně tady tímhle s tím. Jo? Ale ptám se, jestli vlastně během těch 90. byla nějaká silnější potřeba vystoupit, protože já jsem ji třeba nezaznamenala. Ale to neznamená, že jsi ji neměl. Tak já myslím, že to v těch, na těch deskách to tak jako trošku trapně možná, ale to tam trochu je. Některé ty písničky vlastně už i na té první desce vznikaly s tím, že jsme si říkali, že proč mají být jenom ty starý komouši v těch vrchních řadách, proč tam nemůžou být nějaký mladí lidi, který vlastně neříkám, že bys to naučil, že bys to učili za jízdy, ale spousta i těch starších takových byla. A vlastně byla to škoda. No ale nekoukal bych se tak dozadu, no. Já myslím, že žijem dneškem a chceme, aby to bylo co nejlepší a jsme ochotní za to dát i nějakou oběť nebo trošku s tím pomoct. Uh-huh. Jak se změnila za 30 let hudební branže? Již já nevím, já žiju v tom svém světě, v tom svém těle celou dobu. V bublině nějaké? Asi jo. Jak se to změnilo? No, v 90. letech se prodávaly desky a dneska se prodávají koncerty. No. To je jako možná jediný, to je asi celosvětový, teda určitě celosvětový, ale vlastně stejně je to pořád o tom sami. Možná, když frčeli ty LPčka celý a prodávali se jakoby desky dlouhohrající víc než písničky, tak si myslím, že to nebylo úplně ideální, protože často se stávalo na těch deskách, že na té desce, ať se podíváš, kromě těch úplně nejvyšších špiček, tak na nějaký desky, tak se ti tam líbí jedna, dvě, maximálně tři písničky, ale bylo potřeba naplnit to album, to CDčko mělo 73 minut a LPčko já nevím kolik, 48 a bylo potřeba to naplnit a tak se to plnilo, ale dneska ta doba se vrátila v tom dobrým slova smyslu, myslím k tomu, že když uděláš dobrý hit, dobrou písničku, tak není potřeba k tomu dělat dalších 70 písniček horších. Můžu tě poprosit, Davide, protože my si tady se všema povídáme o svobodě. Je to 30 rozhovorů o svobodě. Jak David Koller definuje svobodu? Já jsem viděl někde napsaný polsky svoboda znamená volnost. A vlastně jak se to zprofanuje to slovo, že se tolikrát použije a demokracie a svoboda, tak člověk to už možná nevnímá tak, jak by to mohlo vlastně, jaký ten význam právě je a ta volnost od těch našich bratrů slovanských Poláků, to mi přijde úplně, že to pomáhá k dovysvětlení mě aspoň toho slova demokracie nebo svoboda. Já se snažím si pod tím něco představit. A Volnost je volnost, že si můžeš v rámci zákonu dělat, co chceš a nemůže ti nikdo uzurpovat to, že jeho názor je jiný, tak budeš dělat to, co že ten život proudí tam a zase zpátky. Díky volnosti může vzniknout i web, který se jmenuje 90 milionů. Proč ti na něm tak záleží? No tak zaprvé mám děti a říkal jsem si, že oni teda vědí a dělají si ze mě srandu, jaký mám názory, ale... Pardon, a z čeho si dělají legraci?
No, oni to nechápou, co to je ten komunismus, a tak se tomu smějou, když na to přijde řeč, že to mám pořád stejně. Tak jim to přijde jim to vtipný, ještě jsou malí, takže... Můžeme říct věk? No, tak ten který mu je 33, tak ten už se tomu nesměje. Ten už malý není teda. Ten už malý není, a pak jim je 15 a 13. No a... Ale tohle bylo možná dřív, no prostě já jsem si říkal, že by, protože jsem hledal, pochopitelně někde česká Wikipedie, nevím, jestli je to úplně správný na vysvětlování, co kdo kdy byl, protože si to ty komouši ovlivňujou, jak jsem si všiml, jak potřebujou, tam si to píšou pravděpodobně sami. Tak jsem si říkal, že bych napsal, teda s kamarádama, že bychom udělali něco na iPad, co by ukazovalo historii světového a československého taky lehce. Protože i když jsem tam nechtěl dělat slovenskou, tak se nám tam vloudil jeden komunista, určitě ho znáte, a tak jsem si říkal, že by bylo dobrý, aby to měli pěkně pohromadě. Takže vznikl tenhle ten web 90 milionů. A těch 90 milionů je střední číslo lidí, který zavraždili komunisti. Říká David Koller, dnes byl součástí projektu 30x o svobodě, tak Davide, děkuji za čas, asi ještě dneska nekončíš, taky. Tak přeju šťastnou cestu a na závěr a na cestu si dáme Koller band. Děkuji, nashledanou.